Vítám vás u dalšího videa z tvorby kanálu Proti proudu. Už v několika předchozích dílech jsme se zabývali teoriemi o mimozemských civilizacích. Dnes se k tomu vrátíme a podíváme se na to, proč jsou všechny zatím jen čistá teorie. Proč jsme se dosud s žádnými návštěvníky z jiných světů nesetkali? A nebo o tom jenom nevíme? Žijí už snad mimozemšťané dokonce mezi námi? Zajímavé názory na tuto problematiku má samozřejmě i Elon Musk. Letos na jaře zveřejnil na Twitteru něco, co nazval nejsilnější argument proti emzákům. Kde teda všichni jsou? Tuto otázku položil skupině svých kolegů americký fyzik italského původu Enrico Fermi v roce 1950. Upozorňoval tak na to, že přestože je vesmír dost velký a dost starý, nenacházíme v okolí sluneční soustavy žádné pozůstatky po vyspělých mimozemských civilizacích, jako například stopy po raketových technologiích nebo rádiovém vysílání. Tato myšlenka byla pojmenována Fermiho paradox, přestože Fermi nebyl prvním, kdo se jí zabýval. Již v roce 1933 podobnou otázku vyslovil Konstantin Tsiolkovský, ruský vědec, průkopník teorie raketových letů a zakladatel soudobé kosmonautiky. A nyní, o téměř století později, stále nemáme jasnou odpověď. Pojďme se tedy podívat alespoň na teorie, se kterými vědci aktuálně pracují. Za prvé, mimozemšťané neexistují. První možné vysvětlení je, dá se říci, to nejjednodušší a nejnudnější. Vychází z myšlenky, že inteligentní život schopný mezihvězdné komunikace je ve vesmíru natolik vzácný a neobvyklý, že zatím žádná jiná civilizace nedosáhla vyššího stupně vývoje než lidstvo. Vesmír je sice obrovský a zahrnuje miliardy hvězd, okolí některých je ale vznik života prakticky vyloučen. Buď nemají planetární systémy, nebo se jejich planety nenacházejí v oblasti s podmínkami pro vznik života, tak jak ho známe. A jak vlastně vzniká život? Ani to pořádně nevíme. Předpokládá se, že je k tomu nutný náhodný vznik řetězce DNA či RNA. Dále je možné, že i na planetách, kde se vyvine jednoduchý život, evoluce nikdy nedospěje ke složitějším buňkám. Například na Zemi to trvalo kolem 1 miliardy let. Astronom Stephen Webb ve své knize například odhaduje, že v naší galaxii se může vyskytovat až 10 000 planet s více buněčnými organismy. Ale Země je pravděpodobně jediná planeta, jejíž obyvatelé jsou schopni meziplanetární komunikace. Někdy se také může stát, že se pokrok a technologický vývoj zastaví. Podíváme-li se do historie na naše předky, zjistíme, že například podoba pěstního klínu se nezměnila po milion let. Existuje také možnost, že každá civilizace je v nějakém svém bodu vývoje zničena buď to sama sebou, anebo jinými civilizacemi ještě předtím, než dospějí k mezihvězdné komunikaci. Za druhé, mimozemšťané existují, ale dosud nedošlo ke kontaktu. Pokud připustíme, že se ve vesmíru vyskytují jiné civilizace na stejném či vyšším stupni vývoje než lidstvo, nabízí se otázka, proč o nich dosud nevíme. To lze vysvětlit například tím, že nepodnikají mezihvězdné výpravy kvůli tomu, že je to příliš nákladné či nebezpečné. Také je možné, že mimozemšťané svého stupně rozvoje dosáhli teprve nedávno a nestihli nás kontaktovat. Případně jsou příliš daleko, o lidstvu vůbec nevědí, nebo o nás zkrátka nemají zájem. Dále se nabízí vysvětlení, že s námi sice komunikují, ale pomocí signálu, které nedokážeme zachytit. Nebo je nechápeme a neumíme je správně dešifrovat a interpretovat. Například někteří lidé připisují mimozemský původ kruhům v obilí. Za třetí, mimozemšťané existují a část lidstva s nimi již komunikuje. Tyto názory lze řadit spíše do sféry nevědeckých, konspiračních teorií. Známý je například názor, že v takzvané oblasti 51 v americkém státě Nevada vědci zkoumají mimozemšťany a jejich technologie. Někteří lidé věří, že mimozemšťané lidstvo kontaktovali v minulosti a dnes na tento kontakt můžeme najít stopy. Touto myšlenkou, kterou spopularizoval švýcarský spisovatel Erich von Däniken, jsme se už zabývali. Dále se vyskytují také scénáře, které tvrdí, že Země pro mimozemšťany slouží jako zoo, rezervace či biologická testovací stanice. S touto hypotézou přišel v roce 1973 John Ball,
který argumentuje tím, že lidstvo buduje mimo nedotčenou přírodu přírodní rezervace a zoologické zahrady, aby se různé druhy mohly dál vyvíjet přirozeně. Upozorňuje tak na možnost, že mimořádně vyspělá civilizace pro náš rozvoj zařídila na Zemi právě takovou rezervaci. K interakci mezi nimi a námi podle Bohla nedochází proto, že oni si nepřejí být nalezeni. Podobnou teorií je tzv. Hypotéza planetária. Ta předpokládá, že svět, v něm žijeme, je virtuální simulace vytvořená tak, aby vytvářela iluzi, že jsme ve vesmíru jedinou inteligentní civilizací. Něco na způsob Matrixu. Jak to tak vypadá, nápadů, hypotéz a názorů máme spousty, ale vysvětlení tohoto paradoxu je stále v nedohlednu. Zajímavé názory na tuto problematiku má samozřejmě i náš oblíbenec Elon Musk, kterého si často bereme do hledáčku. Ten se dříve stavěl k teoriím o mimozemských civilizacích skepticky. Například letos na jaře zveřejnil na Twitteru něco, co nazval nejsilnější argument proti emzákům. Jedná se o graf, který ukazuje, jak moc se od 19. století zlepšilo rozlišení fotoaparátů, zatímco videa či snímky zachycující UFO stále mají neuvěřitelně špatnou kvalitu. To je sice pravda, pokud jde o amatérské záběry. Existují ale i případy, kdy UFO zaregistrovali vojenští piloti a zaznamenali jejich přístroje. Letos v létě vydala americká vláda zprávu, podle které bylo za posledních 17 let piloty nahlášeno 144 případů pozorování záhadných létajících objektů, z nichž pouze jeden jediný byl vysvětlen. V ostatních případech není jasné, o co šlo. Jisté ale je, že objekty se chovaly podivně. Udržovaly se v klidu na místě i za silného větru, či létaly extrémní rychlostí, aniž by bylo zřejmé, jakým způsobem jsou poháněny. Podle amerických úřadů tyto objekty neodpovídají žádné jim známé technologii. Jsou to snad skutečně mimozemské koráby, které se nám prohánějí nad hlavou a až na těchto pár výjimek unikají lidské pozornosti. Vypadá to, že tato svědectví o pozorování UFO, nebo přesněji UAP, jak se dnes správně říká, změnily i Muskův názor. Přednedávnem se totiž v rozhovoru pro rádio rozpovídal o tomto tématu a připustil, že možná jsou mezi námi. Nevím. Vyslovil také názor, že pokud inteligentní mimozemšťané existují a vědí o Zemi, nepochybně nás pozorují. Co si o tom myslíte vy? Je lidský druh jedinou inteligencí široko daleko? Nebo na naší planetě žijí pozorovatelé, kteří své poznatky o lidstvu posílají na svou vzdálenou domovskou planetu? Nebo jsou to spíše hlídači a krmiči a celá Země je pro mimozemšťany jakousi přírodní rezervací či zoologickou zahradou? Budu rád, když mi to napíšete v komentářích. A to je pro dnešek všechno. Děkuji vám za zhlédnutí. Nezapomeňte dát palec nahoru a pokud náš kanál ještě neodebíráte, určitě tak udělejte. Těším se na vás v dalším videu.